Magické zrcadlo. Mystický román o lásce, která prošla staletími, příběh o zrcadlení našich duší. Kapitola první v knize první, píše se rok 1591, březen v Praze. Edward Kelly dýchal stěžka. Vždy si musel odpočinout poté, co vystoupal těch 66 schodů do prošedlé místnosti v podkroví věže, kde měl svou další alchymistickou dílnu. Však se jeho tělo už necítilo jako za mlada. Do plných plic nadechl vůni pálícího se třešňového dřeva ze zahrad Strahovského kláštera. Zavřel oči a jemně lechivá vůně mu připomněla oblíbený třešňový koláč jeho babičky v rodném Worcesteru. Lehce se pousmál do svého zasmušilého obličeje, otevřel oči a prudce vydechnul. Prudké vydechnutí způsobilo vykašlání jemného kouře zahrady třešní a jeho oko zavadilo o zrcadlo, které odráželo paprsky zapadajícího slunce za šibeničním vrchem. Obě ruce začaly poškrabávat spodky otvoru do uší pod jeho hustými černými vlasy. Když uši ještě mýval, ani o nich nevěděl, ale od doby, kdy mu přišli na docela malý právní podvůdek a oba chrupavčité výrůstky mi uřízly, jednak hůře slyšel a jednak ona místa ho stále svědila. Zlatá Praha, projela mu úlevná myšlenka hlavou a hned se mu mírně zakrabatilo čelo při pomyšlení na císaře. No, byl to však jen okamžik, který přerušila je zase jiná myšlenka, kterou doprovodil pohyb jeho nohou ve směru k zrcadlu na druhé straně místnosti. Johne, Johne, zašeptala jeho ústa takřka bez pohybu rtů, ve vzpomínce na svého mentora, mága nejvyššího zasvěcení, geniálního astrologa, osvíceného alchymistu, souvěrce a přítele z drahé Anglie, Johna Dee. S rouškou mnoha tajemství jsou roušky další, s tajemstvími hlubšími. Však co s nimi počít, když duchové mocní ti obrazy ukazují a ty nevíš, jak s nimi naložit jim. Pohoupával hlavou a husté vlasy mu oprašoval jemný prach ze zad a ramenou. Z předmětu svého zájmu opatrně sundal široký šál černého sametu, který chránil zrcadlo od světla. Párkrát poklepal na zlacený oválný rám zrcadla z leštěného obsidiánu, velkého jako bíčí hlava. John Dee měl tři taková zrcadla. Jedno věnoval císaři Rudolfovi, druhé za věrné služby svému neocenitelnému a nade všechny talentovanému žákovi Edwardovi. Třetí si ponechal. Kdo uměl pracovat s tímto zrcadlem, dokázal ho změnit v portál do světu astrálních a vidět v něm věci minulé i budoucí. Zázraku ducha, démoni času, hmoty i věcí nehmotných, jakých smyslů mi dáváte tolika překážek? Zašeptal a posadil se přes zrcadlo na měkce polstrované křeslo, potažené nachovým sametem, zaprášené jemným, všudy přítomným popraškem. Až při dosedu do křesla vylétly obláčky, které se pomalu snášily k ornamentálně zdobeným nohám křesla. Úplněk v paně, zašeptal a zvedl zrak k malému oknu ve střeše. Obloha se tvářila zapšklé a měsíční svět se dosud neprosadil ani přes usínající slunce, ani přes olovnatá oblaka. Pomalu se napřáhl pro křesadlo na stolku a dvěma pevnými pohyby zažil velkou, vpravo černou a vlevo bílou svíci po stranách zrcadla. Podkroví se najednou stalo panoptikem pohybujících se stínů, jak vysoké jazyky plamínku tančily na dlouhých knotech. Všude stálo těžké ticho, jen občas ohnuté prasknutím polen v kamenné peci. Černovlasý mák zvrátil hlavu a pomalu s ní několikrát zakroužil kolem osy páteře. Několikrát zakroužil rameny a zvedl paže. Chvíli je držel nad hlavou a pak je natažené předpažil. Otočil dlaně k sobě a přiblížil k sobě tak,
že se paže ohnuly do 90 stupňového úhlu. Jeho prsty se najednou rychle rozkmitaly jako listy v prudkém dešti. Tak je nechal kmitat několik minut a zároveň je velmi pozorně sledoval. Najednou skončil, zavřel oči a položil ruce na bulvy, které mírně zatlačil do lebky těsně před hranicí bolesti. Jeho dech se zrychlil, že průtok nosem ke stínohře přidal i zvukový efekt. Cítil, jak se mu začíná motat hlava a jeho tělo začalo mírně kroužit. Najednou stuhnul, uvolnil oční bulvy a dlaně si dal na dvě hlavy před sebe. Chvíli na ně soustředěně hleděl a pak pravou ruku začal otáčet doprava a stále ji pozorně sledoval. Když už jeho tělo nemohlo pokračovat v torzním pohybu, napravou přidal levou dlaň a začal pohyb zpět doleva, tam dlaně otočil a pokračoval v pohybu také zpátky. Tyto pohyby opakoval po dobu nejméně 7 minut a během přípravného rituálu zpomaloval a prohluboval dech. Tak plující oblaka neminuli. Život vzkvétá, pana jaro přináší. Kdo slzí, pláče a heká, ten hoden života není. Draka růstu, těla srůstu, nemoci vynáší. Vládu rozumu nosí, kapkami emocí rosí. Stačí jedno slovo, ba věta, která nejen zdobí, stačí jediná má věta. Vysloví hvězdy, vysloví duch celého světa. Nadechl se, zatajil dech a zprudka vydechl. Nadechl se znova a když už mu dech nestačil, dodechl se do plných plic. Ty praskaly až k bolesti. Když pomalu, velmi pomalu vydechoval, cítil se připraven první invokaci. Je tak málo lidí, ty starý brachu Johne, kteří prošli čarou nerovností tak, aby živí mezi mrtvými mohli stát. Zašeptal bez pohybu rtů vysoce soustředěný arcimák a jeho pravý koutek rtů se pozvedl do pozice bytostné nadřazenosti nad bytostmi mrtvými i živými, bytostmi před oponou i za ní. A po těch 30 letech věděl své. Ten, který si plně uvědomoval celé spektrum svých schopností, se zadíval do zrcadla s plným vědomím, co se bude dít. Věděl, že po dechovém cvičení, po prokrvení mozku a dalších důležitých orgánů je připraven na práci. Srdce mu začalo cválat a tep byl na strhnutí. Organismus se připravil. Léta tréninku připravuje podvědomí na zázrak průniku do vniknutí v jiné dimenze. Zazas! Zasaz, nasadadas, zazas, vydechl jedním dlouhým dechem a opakoval tuto mantru 7x tak, že každé věnoval jinou intonaci svého sametového baritonu. Cítil se na to, že konečně bude iniciovat své magické zrcadlo tak, že na jeho podvědomé i otázky vědomému obraz bude odpovídat. Byl tak zvyklý, nebyl připraven na překvapení. Zazas, zazas, nasananada, zazas. Zvýšil intenzitu a zpěvnost mantry a přeměnil ji na obrovský, na obvyklý vibrační jazyk enochiánštiny, jazyka andělů, kterého naučil Dí. Tajným jazykem dvou přátel v podvodu i pravdě, kdy pravidla směšují se, se lží tak, aby duchové entity i bytosti jiných dimenzí, ba lidi o jejich umění neměli by mít pochyb, jen aby závislí byli, v pravdu našli, jen věřili a pak platili mincemi zlatými či statky rozsáhlými, mocí nezměrnou, vládou Asmodea. Tak bylo, jest a bude navždy. Ale ať slova Mák používal jakkoliv, věcí nejdůležitější se mu jevila důvěra a závislost v umění jim prezentovaných tak, že lidé volají slávu jeho umění a gloriole, když okolo nich prochází svým sugestivním a ojedinělým zjevem a charizmatem. Vždyť John Dee ho učil, že zázrak v kouzlu, když se zračí, lidé pak výš povyskočí. Pak staniš se zázrak a budiš tak a ne jinak.
Zázas! Rezonoval celým podkrovím hlavový hlas soustředěného mága. Na satana dá! Vykřikl a celý se roztřásl. Jeho hlas rozvibroval vzduch i hmotu tak, že se veškeré sklo v jeho magické továrně roztřáslo, rozcinkalo, rozezvučelo a otevřelo místo měsíčnímu svitu mezi temné mraky. A co bylo dál? Příště.